Čau, já jsem Sogi a vítám vás u dalšího videa ze hry The Walking Dead. Tentokrát jsme tady v motelu, což vy nevíte, jak jsme se sem dostali, byl tady na prohlídce Glenn, ale minulý díl se mi pokazilo nahrávání, když jsem to nahrával, tak jsem pak zjistil, že mi nešel vůbec zvuk, což jsem už teďka spravil a jediný, co se vlastně tam přeskočilo, tak to, že jsme tam pokecali se všema v tom, se všema v té drogerce. Zjistili jsme, že ta drogerka byla našich rodičů, nebo Leeho rodičů, teda ne našich rodičů, který jsou pravděpodobně mrtví, a před obchodem, že je Leeho bratr, který má pravděpodobně klíče od lékárny. A tady redaktorka Carly nás zná, ví, co jsme udělali, že jsme zabili nějakého senátora, protože se vyspal s naší manželkou, proto jsme taky jeli s tím policajtem do vězení. A teď jsme tady, Glenn tady přišel na nějakou přeživší, takže jdeme zachránit. Carly teda byla trochu proti, podívejte se, jak kouká. A my se teda jdeme podívat, jak to tady vypadá. Tady nic. Jo. Tak jo, jedna je teda hned tady. My se jdeme podívat sem. Na mě bacha na tamhle ty. Jo, tady ten spící, nebo co dělá. Prostě chilluje. Pohodička je. Krásně. Pohodička, večer. Takže proč by nechilloval? O, tam je šroubová. Hey man, bolí, that drew some attention. Be careful. Jo, tam už nemůžem, jasně. Tak jo. Jdem zpátky. Tady teda asi nic nezjistíme. O, tady je něco. Polštář, ten si vezmem. Ten se bude hodit. Aj, blbá. Na tamtoho ležícího určitě by s ním něco šlo udělat. Když tam hezky hajá. Nechceš mi půjčit tu gunu? Get out your gun. But the noise. Just follow my lead. Stay right behind me. That was sick. Tohle je pěkná blbost, přijet přes polštář. Já stejný randál jako všechno ostatní. O, tamhle. Půjdem se do auta. Jestli tam není náhodou něco zajímavého. Zapalovací svíčka. Já nevím, jestli nám úplně k něčemu bude. Ale proč ne? Jasně, zařadíme. Já si taky myslím, že by se mohla hodit. To není dobrý nápad to tlačit teďka. Zkusíme jít tamhle. Možná, že by ta svíčka šla použít nějak na to. Na to auto. Však jsi tam byl, ne? Tam víš, že ten šroubovák. Jo, jasně, jde to. Co chceš jako vykoumat na svíčce? Super, teď jsi to rozbil. Tak se předveď.
Jasně, dělejte bordel, že pohoda. Vezmeme ten šroubovák. That could scramble a brain pretty good. That's exactly what I was thinking. Tak jo, teď pojďme na tamhle to, takže musíme jít tudy. Aby jsme mu šli dozad. Oh, tam je ještě jeden. Ale ne, abych rád sundal toho zombíka. To nejde. Počkej, já myslím asi takhle nahoru, co? Že by se s sídlem neměla hrát. Zlá holka. Tak jo. This pig is the prime walker killer. I should be able to take those guys out when they come around the corner of the RV. Jasně. Zapískáme raději, třeba přijde. I'll wait for him to get closer. Do hlavy, ty hňupe. Hlavně nenápadně. Jo, a teď to auto hádám otlačíme. Támhle na toho dětka. Pozor. Ne, vlastně tě nemusím dát. Hlavně nenápadně, tady se nic neděje. Jsem hezky v klidu. Chtěl kousat, vidí ty kurvy. No, a máme pošroubovák. Ježišmarja. Momentík. Trošku mi tady hřve hudba. Takže já si dám trošku mý. Hudba. No, nevím, jestli je na to nějaký rozdíl. Ale jdeme tam. Motor máme skoro vyčištěný. Why don't you guys lag behind just in case this goes to hell? Okay, we'll be right behind you. Pohni, perde, Lejlí. Ať to máme z krku. Haló. Návštěva. No pojď. Dělej. No tak. Ještě jeden. Nice, to bylo dobrý. A teď se podíváme na tuhle tu slečnu. Tak se ukáž, Glenne, co jsi ulovil za úlovek. Hello in there. We're here to help. Please just go away. Let's go, guys. In a minute. If you open up, we can take you somewhere safer. We've got a group in town. No, no, no. She's in trouble. Miss, we're coming in. Ty jsi švůl, vole. You might want to break through that board first. Jo, já vím, já jsem se překliknul. No, jestli teď to půjde odevřít. Stop, just stop! I'm coming out. No, tak dělej. Kurva, tady kvůli tobě riskujem život. Oh. Oh god. I
I said stay away. We need to get you help. It's too late for that. Guys, she's been bitten. Škaredá taky. I told you, I said go away. I'm bit. But you wouldn't just leave. Let's calm down. Could be fine. I won't be fine. My boyfriend was bitten. You get sick and you die and you come back and you kill anything you can find. You have a boyfriend? Len? I don't want that. To je debil, vole. Ježišmarja. Just leave me, please go. Come with us and we'll find you some help. You have a gun. Yeah. Borrow it? What do you mean borrow? Give it to me. I can just, you know, end this and then there's no problem. Whoa. Please. I don't want to be one of them. They're satanic. We can't let you do that to yourself. Then do it for me. We need to get going. Give it to me, please! This is crazy! Please, step back. It's just 2 seconds, just one bullet. And I can be with my family, and it'll all be fine. Miss. Back up! Please! Hey! No. Yes, yeah. Whoa, take it easy. We just want to help. You can't. Miss, just relax now. Tak se zastřel už. Na co čekáš? We'll find you a doctor. It'll be okay. Let's all just... No! Konečně, vole. Kou dobu jí to trvalo. Jasný, ne? Jste kousnutý, jste mrtvý. Nic neskoušejte. Ty se dogrcaj tady, moje. Tak si to uklidíš, prase. Let's get out of here. Oh. Here they come. Get in. My máme auto, nebo to jsme ukradli? No, že jsme to spíš ukradli. Glenn neříkal nic o autě. Everyone all right? Yeah, we had some close calls, but Glenn is fine, and, well, yeah, we're okay. I've got a few cans of gas for your pickup in the trunk of my car. Good to hear it. And things back here? Quiet. Our friend is still in and out over there. He won't survive any more stress. The next order of business is getting those pills out of the pharmacy. Počkej, teď máme tu sekeru, tak co to jít zkusit odevřít tou sekerou? No, jsem zamčený, nebo co? A zase se mnou. OK, pojď. Ukážu, jak se ničejí dveře. Tak prej to nefunguje. Vy to vlastně nevíte, ale tam před lékárnou, jo, před tou drogerkou tady, tam byla cihla, takže s tou cihlou by se dalo něco dělat. Dagu, jak seš na tom? Jdeme se podívat ven. How we doing? Good. Wanna go have a look around outside? Yep. Let's have a look around. Okay. Jsi takový divnej, Dagu. Se mi moc nelíbíš. Tak jo, tamhle ten Leeho mrtvej bratr. That guy over there has the keys. How can you be sure? I found this in the office. That boy in the photo worked here. The keys being on him is as good a bet as we can make. Yeah, I agree. Just need to figure out how to get out there. Yeah. You wouldn't need long, right? Nah, just a few seconds. Maybe there's a way to distract them and buy you some time. No, jak říkám, tady je ta cihla. Can't reach that brick. Čím máme ovladač. Zapni to. Think you can do anything with this? You know what I could do?
What's that? It's universal. I could program it to work with those TVs across the street. Let's just hope the power is still on. Funguje, ale svítí tam světlo. Takže ta elektřina fungovat musí. Je to divný, ale... O, oh, zapli jsme televize. Co dál? Jako je to moc asi neláká. Asi je nebaví koukat na televizu. A to cílu chci. Open sesame. To je debil. I was kidding. It's universal, but... Já jsem čekal, že řekne něco, tohle nebude fungovat, ne? On to fakt zkusil. Ach jo. Rozflákáme ten zámek. Hlavně nenápadně. Teď tu cihlu. Teď už na ní dosáhnu, ne? Však máš... Pootevři je. A vem tu cihlu. A teď tu cihlu vem a hodí tamhle do toho okna. A jestli se netrefíš, tak tě zabiju. Rychle. Dávaj teleshopping. A teď běžíme pro klíčky. A dělej, u nás se žerou. Čau, lího bratře. Hey, bud. No nazdar. Ježíš, drž hubu, vole. Jsi normální. Řekl bych, že tě stejně neslyší. Dej mu milost. Řvěte ještě víc, tak dementi. Máš ho trefit do hlavy, ne do krku. Jako jestli si tu hlavu chceš vzít jako suvenýr, tak prosím, pokračuj. No, hurá. Teď vem ty zasraný klíče a zdrhej. Řvi ještě víc. Já mám pocit, že oni by se neotočili, kdyby neřval jak debil, tak. A že by teda to nějak zadělal. Já si myslím, ten zámek skurvil, jenom tak to nic, no. Man, that was close. But we did it. It's all that matters. Got the keys. Great. God, you're amazing. Let's get in there. Jak čumí.
kurva. We gotta hurry. Tohle se mi nelíbilo. Takový bílej záblesk byl. Je, kdo pak se nám to probudil? Kdo se nám to vyspinkal do mrtva? Se šroubovákem v zádech. Ten se taky zvedne nebo ne? Ne, ten spí. Toho nikdo budit nebude. Jako důchodci už jsou slevy v Kauflandu, kurva. O, trošku se mi to tady seká. No, proč? Najednou se zvednu, dědek jeden, líne. Glenn, when you hear me honking in the alley, start getting people out of here. You got it. Doug, Carly and Lee, you guys make sure our defenses stay up till then. And Lee, I better take that axe in case I run into any of them on the way to my truck. Here you go. Alright, that door's not locked anymore. Shit! You three, get on it! I'll get back as fast as I can! Clementingo, nechci žít za nima? Hey Lee, if we don't make it through this, you should know that I think you're a great guy. My to přežijeme. Doug, if we don't make it through this, you should know. I should know what? Huh? You said I should know. Shit! Are you sure? Shit! Shit! Okay, then. Clementine, can you look for something to stick in between the hammers? Something real strong, okay? Okay. There's the... That window is screwed! Go! Bad boy! Super, výborný. Tak to nejde. Tak to vůbec. Tak teď koho mám zachránit? Holka první, sorry děvče. Ne. A tak je v prdeli. Tak jo, jdem pryč. Rybák, už zase. Neboj se, Clementinko. A zdráme. Hej, dětku! To je parchant? To je takovej sráč, tenhle dědek. O. Už jsem zvolil, že Ken je taky hajzer. Dobrý. Tak jo, díky Kene. Přesunuli jsme se zpátky do motelu. Kde teda si přečkáme. Aby ses neumazala. Downgraded
rioting being reported in all precincts. Citizens are currently advised to stay in their homes or move towards the cities of Charlotte, Atlanta, and Orlando. Někdo zařval. Tak jo, já bych řekl, že pro tento díl by to mohlo stačit. Stalo se toho celkem dost, přišli jsme o Odaga, což je škoda, byl to takový... Jako byl trochu divnej, ale... Jo, pomohl nám třeba s tou televizí nebo tak. Já jsem se nechtěl bavit s Glennem. Atlanta, stage 9 catastrophe. Augusta, stage 8 catastrophe. I think I need to go. Columbus. Columbus shell. Yeah, I got friends there. And I just can't stay here knowing that they could be trapped in that city. Sounds like nobody knows what's happening there. When we left a few days ago, could have gone either way. I gotta take my chances. Jak myslíš? You gotta do what you gotta do. And I gotta do this. I respect that. You guys be safe. We'll try. Okay, okay. Přišli jsme od Rega, teď odjíždí Glenn. To vás moc nezůstalo teda. Tak jo, takže teďka už doopravdy. Já vám děkuju, že jste se dívali, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. A nebo pokud chcete vidět víc, tak tlačítko odběr. A vedle toho je ten malý zvoneček, na který když kliknete, tak vždycky zjistíte, že jsem vydal nový video. Tak jo, tohle by bylo všechno, já se s vámi loučím a čau čau.